Tak teďka už opravdu oficiální začátek. A my bychom se vám rádi nejdříve představili. Já se jmenuji Lucie Beštová, jsem z Prahy a vzdělávala jsem si doma svoje 3 děti. Teďka už jim je mezi 20 a 30 a to už se tak jako zvláštně říká, že už to vlastně nejsou ani děti, ale jsou to prostě moje děti. A už mám i 2 vnoučata. No a vzdělávala... Hodnotit portfoliově. Ano. A vzdělávala jsem si je 9 let, od 1. do 9. třídy. V té 9. To potom už říkali, tak my si to vyzkoušíme, půjdeme teda do té školy a vyzkoušeli si to a myslím, jako, že právě to bylo moc fajn, že ta jejich aklimatizace ve škole proběhla bez problémů a bylo to dobrý. No a teďka bych předala slovo Evě. Dobrý den, jmenuji se Eva Netíková. Vzdělávala jsem si své 3 děti na 1. i 2. stupni. Na střední škole měli všichni 3 individuální studijní plán a momentálně 2 studují vysokou školu a 1 ještě studuje střední školu. Jsem také babička čerstvě a momentálně se věnuju domácímu vzdělávání jako metodička. Tak, já se jmenuji Judita Kapicová, vzdělávala jsem si své 3 syny na 1. stupni, víc to tehdy ještě nešlo a protože samozřejmě domškolácká komunita tady stejně jako v Čechách je ta fajn skupina, tak se mi z ní potom nechtělo odcházet, takže jsem se přesmykla do té druhé role, ty učitelky, která zkouší ty děti v tom domácím vzdělávání. Takže já a Lucka se v tom vlastně pohybujeme úplně celou dobu, těch 25 let, Eva skoro celou dobu. A jenom z té role matky v domácím vzdělávání postupně jsem je potom jako přezvala, jsme se všichni přesmykli do role my tomu říkáme metodička, je to neexistující funkce, stejně jako vy máte neexistující funkce, kterým nějak říkáte, že jo. Takže jako neexistující funkce si říkáme metodička, ale jinak jsme vlastně jako učitelky nějakých škol a zkoušíme děti v domácím vzdělávání na základě portfolia. Jo. No, takže holky jsou vlastně učitelky, které zkoušejí na základě portfolia a já jsem taky učitelka, která zkouší na základě portfolia. Lucka ještě celou dobu organizuje všechny ty akce, které vlastně vy taky máte, to znamená zahájení školního roku, akademie, každoměsíční setkávání a podobně. Celou tu dobu, že jo. No a já jsem se zase podílela na těch experimentech na 1. stupni, na 2., na ukotvování do zákona a taky to máme tak, že vlastně radíme školám, jak s tím začít, radíme vlastně školám, co s inspekcí, radíme rodičům, jak pracovat, vlastně jako metodičky, které hodnotí na základě portfolia, musíme být stále otevřený úplně všem těm vzdělávacím směrům a ve všem najít to podstatné, jako co potřebujeme. Tak a co to je portfolium, vám bude říkat Lucka. Já je budu jenom kritizovat, eventuálně budu mít nějaký šťouravý poznámky, jo. A potom vlastně jako asi skončíme o trochu dřív, že jo, protože vždycky, ale jo, vždycky... To už bychom museli skončit teď. No, stejně tam máte spoustu změn v tom programu, to všechno jako zvládneme a musíme přece pružně reagovat na měnící se situaci. Jenom jsem chtěla říct, že potom vlastně jako dáme nějakou část na otázky a odpovědi, abyste se vlastně mohli vyptat, na co potřebujete, protože holky vám řeknou to, co si myslí, že je důležitý, ale vždycky jako nás nenapadne všechno, to napadne vás, že jo. Tak, asi jste se všichni setkali už s tím názvem portfolio, víte asi, co to obnáší, tak já bych to jenom tak jako v rychlosti shrnula. Úplně prapůvodně to měla být krabice, do které se všechno házelo, co se vytvořilo, udělalo, napsalo, tak se to všechno dávalo do té krabice
A potom se ta krabice vzala a odvezla se to před, u vás je to nějaká ta komise, před nějakého toho zkoušejícího, ten se pohrabal v té krabici a zjistil, jak to vlastně v té rodině děláte, co jste bádali, co jste zjišťovali, co jste se naučili s dětma, jakým způsobem se to dítě směřuje. Takže vlastně je to něco, na základě čeho ten zkoušející pozná docela dobře vaší rodinu. A už je to tady. Ještě mě vlastně napadlo, zvedněte ruku, kdo doma dělá nějaký portfolio dětem, který jako přinášíte. Jo, a zvedněte ruku, kde to portfolio v těch školách akceptují aspoň jako půlkou toho, co po těch dětech chtějí. A kdo úplně jenom na základě portfolia? A kdo vůbec? Komu neakceptují portfolio vůbec? Tak to je jako dobrý, já myslím, že jako to vypadá docela jako dobře. A já jsem se chtěla teda ještě doplnit, zeptat, když vy, co jste se nepřihlásili, vy si ještě nevzděláváte? Jo. Kdo je tady, kdo si ještě nevzdělává a přišel jsem na koukandu? Super! Tak to je hezké. Hele, můžu už pokračovat v tom? Jo, dobrý. Takže vlastně je to něco, na základě čeho vás ten váš zkoušející jakoby pozná. A my jsme si to teď už jako trochu víc strukturovali, že jo, portfolia máte k nahlédnutí tam na chodbě, to jsme sem nevzali, abyste se potom mohli podívat. A takže to máme víc strukturovaný, máme to v šanonech, že jo, máme to v různých složkách, ale pořád je to samé. Je to něco, co schraňujete během celého půl roku a potom s tím přijedete na to hodnocení, na to zkoušení. Takže proto vlastně je to portfolium takový jako skvělá věc, že díky tomu vás hodně poznají a můžou vyhodnotit, nebo můžou vám potvrdit, jestli to děláte dobře, nebo jestli máte někde to dítě víc podpořit, že něco ho víc baví, něco ne. A podle toho vlastně vám může ten zkoušející dát nějaký feedback. Já osobně jsem dětem do portfolia dávala jednak všechny výrobky, všechny diplomy, všechny medaile, ale zároveň jsem tam zandávala také pracovní sešity, které vlastně byly součástí portfolia. Takže v podstatě úplně všechno, co ty děti dělaly, to pololetí, tak tam vlastně měly založené. A poté ze začátku jsme tvořili portfolio společně a čím byli starší, tak si už rovnali portfolio sami s tím, že já jsem potom koukala jenom, aby tam opravdu bylo obsažené všechno, co je potřeba podle ŠVPčka. Já třeba jsem si tam zakládala i svoje tabulky, podle kterých jsme pracovali ze začátku pod vedením a jak byli starší, tak už vlastně si to vedli ty děti sami a pouze jsem jakoby dozorovala a komunikovali jsme hodně spolu. Tak a teď z pohledu toho, co učitel v Čechách chce potom, aby bylo v portfoliu po té rodině, když přináší portfolio a dítě je hodnocený na základě portfolia. To znamená, to přezkoušení, to vykonání zkouškou je pohovor nad portfoliem. Jo? Takže portfolio by mělo obsahovat všechny předměty, to znamená i výchovy. Jo? V tom předmětu by měl v každý pololetí být vidět nějaký pokrok. Proto se vlastně, takže vy můžete mít doma krabici, do této házíte celý to pololetí. Pak byste si měli s dítětem, s tím, který jde na to přezkoušení, sednout, vybrat to z té krabice a jako nějak si to rozstřídit do těch předmětů na hrobo nebo do těch vzdělávacích oblastí, což je, já nevím, čeština, matika, prvouka nebo svět kolem nás, hudebka, výtvarka, pracovky, tělocvik, cizí jazyk třeba, jo.
A potom z té hromádky by to dítě mělo vybrat to, co chce ukázat, ale vy byste měli hlídat, aby tam byl vidět ten pokrok. Jak to vypadalo na začátku, prostředku a v jaký fázi je to třeba teď. Jo? A ono se to většinou zvrtne, že dítě chce přinést všechno a listujeme všechno, ale ta teorie k tomu je ta, co vám jí prostě říkám. A teď v tom portfoliu úplně všechno nemusí být v té listovací písemné formě, takže můžou tam být, já nevím, fotografie, videa, které jsou třeba v mobilu, prostě projekty, vlastní stránky, nějakou práci, kterou má někde na internetu, pokud jsou tam, já nevím, testy a takové věci, tak vlastně to všechno je vlastně mým partnerem v tom vzdělávání je ten rodič, který za to zodpovídá a není tam v roli rodiče, ale vlastně vzdělavatele, to znamená učitele toho dítěte z pohledu státu. To, že doma to máte nějakou formou a že si to třeba řídí prostě dítě, je v kompetenci toho vzdělavatele. A my teď listujeme tím portfoliem a povídáme si o tom a já vůbec nikdy, jako u prváků a u druháků si nechávám třeba kousek přečíst, abych viděla, jak pokračuje to čtení. Eventuálně se vyptám na nějaký příklad, většinou dávám 2 plus 2, 12 plus 2, 22 plus 2, 32 plus 2, 92 plus 2, pak dám 99 plus 2, 999 plus 2 v pohodě v první třídě. A jenom zjišťuju, jestli to dítě má usazený desítkový systém a jak na tom vlastně je s tím matematickým myšlením, nic jiného. Jo? Jinak vlastně jako nikdy nezjišťuju, jestli si ty věci pamatuje, protože z mýho pohledu je to jako nižší level a měli by si to řešit ty rodiče, ale zjišťuju, z jakých vychází zdrojů, jak se v tom orientuje, jaký má plán, že jako to bude dělat, jo, a takové věci. Takže v portfoliu, jako já je neskouším z toho, co vidím v tom portfoliu, já jsem jakoby o level vejš. Jo? A když by to dítě vlastně nevědělo, která by je, tak si nevybere dobře zdroje, vůbec tomu nerozumí, tak potom se třeba jako bavíme o tom, jak to napravit. Jo? Ale vlastně mojí prací není zkoušet, jestli si to dítě něco pamatuje půl roku nebo nepamatuje. To vlastně jakoby je práce toho rodiče doma, jak si to nastavili. A když něco není v pořádku, tak já to zase neřeším s tím dítětem, řeším to s tím svým partnerem, s tím vzdělavatelem. Jako, já vím, že vám se ta role vzdělavatele a rodiče trošku rozchází, protože ten zákon máte, jak máte, jo. Ale stejně vlastně si vzděláváte vy a ty zodpovědnosti si nesete vy. A jak si to vlastně doma uděláte, jakože vy to máte potom zase posunutý a bavíte se s dítětem a ono vám vysvětluje, proč to třeba dělá takhle a vy mu do toho nezasahujete, to už je jako zase jiný level, jo. Ale nad tím portfoliem prostě se bavíme o tom, jak to portfolio dělal, jak vznikalo a ne o tom, kdo obeplul první něco a kdo někam dorazil. Jo? Jako, to jsou vlastně jako detaily, který si kdekoliv vyhledává a já vlastně sleduju jakoby jiný kompetence, který tím získával. Tak... Ono zároveň, přestože my jakoby nezjišťujeme, jestli dítě ví, kdy Krištof Kolumbus připlul do Ameriky, ale mnohdy to dítě je tím tak nadšený, že o tom začne povídat. Právě to portfolio je moc fajn v tom, že dítě to přinese a přestože se s ním jakoby neznáme ještě, třeba v té první třídě nebo ve druhé ještě neví, co od nás může očekávat a tak je takový jako nejistý, tak to portfolio ho jakoby ukotví, že mu pomůže vzpomenout si na to, co dělali a jak to zjišťovalo, co dělali doma. A na základě toho potom dokážou některé děti povídat nekonečně dlouho. Já jsem jednou strávila asi 3 hodiny povídáním s jedním dítětem, protože byl nadšený do dějepisu a prostě jsme se od toho nemohli odtrhnout. Jo. A to měl prostě toho spoustu a měl úžasné věci. A
Některé děti prostě zase toho tolika moc nenapovídají, ale to taky není potřeba, že jo? Protože to portfolio mají sebou a já to vidím a můžu se třeba na něco zeptat, že jo? A oni jsou takový, když se naťuknou, tak potom už se třeba chytějí a povídají. Někdy zase povídá jenom rodič, protože to dítě se ještě nerozpovídalo. Ale pomáhá to mnohem líp, než když třeba je nějaký test. Jo, já si pamatuju u našeho syna, když jsem vlastně ho vzdělávala, já mám vystudovanou pedagogickou fakultu na 2. a 3. stupeň a obor angličtina a učila jsem vlastně ty své 3 děti angličtinu. A právě jsme přišli na nějaké to hodnocení a to ještě jsme neměli tak jako prošlápnutý. Byli jsme na tom trošku podobně jako jste vy, že nás zkoušela paní učitelka. A paní učitelka byla fakt jako taková jako děsivá, jo. Ona byla taková celá černě podmalovaný oči. Já si na ní tak jako zíral a nevěděl, co má dělat. A potom ona ho začala zkoušet z té angličtiny. No tak samozřejmě takhle konsternovaný dítě ze sebe nevypravilo vůbec nic. Načež ona se na mě otočila a říká, no a to si myslíte, že to umí na 1 tohleto? Jak byste ho asi ohodnotila? Jo, takže fakt jako dítě je z toho hrozně vystresovaný a nedokáže ukázat, co umí, přestože to umí. Jo, takže... Což mi tak ještě za chvilku. Že ještě mi to jako my se snažíme v Čechách, ne jako 100%, ale v těch školách, kde je těch dětí hodně a který jsou takový osvícený, aby vlastně aby zkoušel ty děti někdo, kdo sám prošel domácím vzděláváním. Aby jako vlastně hovořil tou stejnou řečí. Protože při tom portfoliovém hodnocení vlastně vy pracujete s tím rodičem, ne s tím dítětem v tu chvíli, protože dítě vám nadšeně něco ukazuje, vysvětluje, vy si hezky popovídáte, ale pořád držíte v hlavě, že posunujete toho vzdělavatele, aby se na to díval třeba jinak, nebo aby se zaměřil ještě na nějaké oblasti, který nedělal. Takže vlastně v tu chvíli vy vlastně pracujete, i když to tak nevypadá, s tím vzdělavatelem celou tu dobu toho přezkoušení. A říkám vám to proto, že to je vlastně samozřejmě oboustranný. To znamená, že i vy si můžete, pokud nepřicházíte do styku s někým, kdo tím sám prošel a on si totiž nedokáže nějaký věci představit, tak vy celou tu dobu toho přezkoušení, když u toho jste, můžete pracovat na posunech těch učitelů. Zrovna tak, jako můžete pracovat na posunech inspektorů a podobně. Všichni jsme jako jenom lidé a usuzujeme na něco z toho, jak to kolem nás běží a na co jsme jako zvyklí. Takže všem se potřebují posunovat ty hranice. Jo. Takže já vlastně při každém tom přezkoušení dítěte posunuju vlastně ty jeho vzdělavatele. Jo, a oni zase posunou třeba nás. Jo. Takže vlastně není to, že vy někam jako přijdete a buď máte zkoušku, nebo máte portfoliové hodnocení, jak to tam přežijete, pak si řeknete, bylo to strašný. My se snažíme už tam jako takovýhle paní učitelky vlastně nemít nebo s nima nepřicházet do styku, jo. Aby tam bylo vlastně to partnerství a ty vzájemné posuny. Tam právě je hodně důležitý, aby to bylo bezpečné prostředí pro to dítě, které má prezentovat svou půlroční práci. A tím, že se podaří navodit to bezpečné prostředí, tak ty děti se na to portfolio poté i těší. A v podstatě je to pro ně taková jakoby v uvozovkách chlubírna. A do života jim to dá strašně moc, protože když se naučí odprezentovat takhle svou práci, tak pro moje děti nebyl problém, když měli buď průvodcovat na hradě jako brigádník, nebo měl prezentovat jakoukoliv svou práci, anebo byl velmi dobře připraven k maturitní zkoušce z češtiny, kde byl schopen dělat rozbory děl, aniž by se na to nějak musel zaměřit, jak se to dělá, jak se to naučí, protože to pro něj už bylo spousta dovedností, které dostával přirozenou cestou automaticky vlastně díky tomu portfoliovému hodnocení, kde sám sebe prezentoval, co za ten půl rok zvládl. Tak my jsme možná teď se vyčerpali a já možná budu muset...
No ono to nebude v té nahrávce slyšet. Tak. No dobře. Jaký výstup dáváme rodičům jako zkoušející? Ten papír. Jasně, je na to protokol, takový, který prošel v experimentem na první stupni, na první stupeň takový vlastně ne moc podrobnej a na druhý stupeň protokol, který prošel vlastně jako experimentem na druhý stupeň, který je po předmětech. Ten jsme vymýšleli taky my kdysi, že jo, ale prostě nějak ho pořád používáme. Na prvním stupni je jeden papír, kde vlastně je napsáno, že to dítě probírá učivo třeba prvního ročníku a jsou tam všichni podpisy, kdo u toho byl, to znamená dítě, vzdělavatel, zkoušející, a to je jako důkaz, že to proběhlo. A na druhý papír vlastně už jsme v takové fázi, že tam píšeme to, co se liší od toho ŠVP třeba. Píšeme tam kroužky, zájmy, píšeme tam, co přinesli, jestli měli učebnice, pracovní sešity, nebo spíše internetu a mají labbooky, nebo prostě co mají. A snažím se tam zmínit i v těch výchovách, jakoby co dělají, já nevím, chovatelství, pěstitelství, pěkný obrázky, já nevím, poslechy, zpěv, klavír, jo. A je to fakt jenom jako malá kolonka. A na druhém stupni se jede po těch předmětech a tam jsou zase jako vstupy a výstupy. To znamená, z čeho všechno jedou, jakože mají třeba učebnice, mají nějaký další literatury, potom vlastně z internetu a co přinesli jako pracovní sešity, pak třeba jiné, jestli, já nevím, tam píšu třeba testy, labbooky, projekty, prezentace, jo, takže vidět, jako co v tom portfoliu bylo a pak tam je zase jako návrh známky, jako dítě, vzdělavatel, zkoušející a jaká známka z toho nakonec je. A jinak to vám samozřejmě, jakoby, kdybyste to někdo potřebovali, tak vám to můžeme prostě poskytnout, abyste se na to podívali. Takže vlastně, když potom přijde inspekce, tak dodržujeme ten školní vzdělávací program, ale píšeme tam jenom ty věci, které jsou jako jinak. Takže tam je taky velký manévrovací prostor. A rodiče vlastně přinášejí takovou jako tabulku a tam jsou vždycky z každého předmětu na druhém stupni ty okruhy, které probrali. A asi by se taky jako u vás měli trefit do toho ročníku. To záleží vždycky na tom, v jaký jste škole a jaký má ten školní vzdělávací program. Takže když je to škola typu demokratická škola s hodně flexibilním školním vzdělávacím programem, tak jsou tam větší manévrovací možnosti, než když je to klasická škola, která má ty předměty a ty témata hodně strukturovaný po těch ročnících. Jo. Co se týče školky, tak v Čechách vlastně se nepovoluje individuální vzdělávání, ale jenom oznamuje. Jo. Takže vy ho tam oznámíte, školka to teda musí akceptovat, do 3 měsíců po zahájení přijdete na nějaký ten pohovor, který taky přesně není daný, jak je. Takže oni vám to nemůžou v Čechách ani vlastně jako zakázat. Takže vy tam přijdete na nějaký pohovor, který může vypadat různým způsobem. Nenecháte si dítě vzít, aby ho celý den měli někde ve školce a koukali se na něj bez vás. Chcete, aby to bylo nějaký hezký popovídání, kde jste vy učitelka, dítě a nemá, jako mají k tomu nějaký různý pokyny, jak to může vypadat, ale není to daný jako ze zákona, jak to má vypadat. Takže to vlastně není přezkoušení jako takový, je to jako setkání. Dobrý deň. Ja by som sa chcel podeliť o moju skúsenosť. Ja som zo spoločnosti Smartbooks, viacerí asi používate. A keď sme predstavovali Smartbooks na jednej škole v Čechách, tak vlastne oni na to pozerali a oni povedali, že to je elektronické portfólio žáka. A teraz mi vyvalení, že čo, prečo, ako. No a vlastne oni nám vysvetlili, že
tým, že my máme vlastne spracované všetky predmety, všetky témy a je tam vidieť, aké vedomosti, aké zručnosti ten žiak má. Čiže je to vlastne táto forma elektronická, kde vidíte, že vlastne čo ten žiak vie. Alebo v tom čase minimálne vedel, keď sa to učil. Tak my tu máme stánok, tak vám to radi ukážeme potom. Jo, to je určitě super, ale na druhou stranu to znamená, že to dítě si nejde svojí cestou, nerozvíjí svý talenty a nadání a nedělá to tím způsobem, ale má nějaký servis. Takže v něčem je to super, ale v něčem to znamená, že trošku jako zlenivý, protože to má hodně předpřipravený. A samozřejmě záleží na vás, jak se rozhodnete a jakou cestou jdete a určitě se to nemusí používat ve všech předmětech. Dokážu si představit, že se to používá nechci být jako hnusná, ale v těch předmětech, který to dítě nebaví a v rámci toho jede na nějaký nutný minimum a ví, že ho tudíž má. Zatímco v předmětech, kde já nevím, ve 3. třídě jde do úrovně vysokoškolských vědomostí, tak už si to zase třeba hledá jinde. Ale je pravda, jakože čím obecně, to zadání je jasnější a strukturovanější, tím méně aktivit to dítě vlastně jako rozvíjí. A zrovna tak, jako když vám hodnotí děti zkoušejí nějakým testem, tak to znamená, že vlastně vy byste měli jet podle učebnice, podle který dělali ten test. A protože jinak jako každá učebnice se na to dívá trošku jinak a znamená to, že ten typ otázek, který v tom testu to dítě třeba jako nepochopí správně a neodpoví na to správně, i když tu věc ví. Takže zase vlastně dost to ubíjí tu kreativitu. Ale tím nechci říct, že váš produkt ubíjí kreativitu, ale říkám jako, že všechno má svý super výhody a svá omezení a je fajn s tím pracovat jako s možností, nevzít to jako celek, ale vybrat si z toho to, co potřebujete. Ještě nějaký dotaz máte? To je jako v Čechách je to vždycky na té škole, jak si to udělá. Takže jsou školy, kde zkouší ředitel. Jsou školy, kde zkouší učitelka té třídy. Teoreticky by dítě mělo být zařazený ve třídě a měla by ho zkoušet učitelka té třídy. A pak jsou školy, kde teda těch domškoláků je hodně a kde si třeba vlastně najmou učitelku pro domškoláky, která zkouší třeba napříč těma třídama, jo. A řekla bych, že to bude jakoby hodně podobný, že jenom za těch 25 let my už jsme jakoby vybudovali tady ten systém, ale vlastně my jsme vždycky učitelka té školy, která zkouší ty děti domškolácký. To, že jsme si vzdělávali sami, to si hlídáme jako my, takovýhle věci. Jo? Takže vždycky vás zkouší učitelka té třídy a nebo případně ředitel té školy, kam to dítě. Proto je tak strašně důležitý v Čechách jako dobře si zmapovat, kam to dítě dáváte a to je asi na Slovensku stejný. Nemůžete ho dát prostě do nejbližší školy. Musí to být škola, která má zkušenosti s domácím vzděláváním, umí s těma rodinama pracovat a ví, jakým způsobem hodnotit a jak to opečovat, aby to všechno jako dobře dopadlo a pořád se to vyvíjelo a všichni dělali pokroky, že jo. Vy, učitel, dítě, ředitel, všichni, že jo, protože všichni se jako pořád něco dovídáme a pořád upravujeme své chování podle toho. Tak asi poslední dotaz. Jasně, tak dotaz byl, kolik v Čechách takových škol máme. Já jsem si ráno studovala váš web, než jsme šli na snídani a řekla bych, že jsme na tom tak stejně. Takže tam si to ve vašem webu přečtěte a bude to tak nahrubo stejný.
čím ta škola má méně zkušeností, tím více bojí zodpovědnost předat té rodině a zkouší klasičtěji. A když je tam otevřený ředitel, tak ta škola se prostě posunuje a postupně vlastně jakoby už ty věci vidí jinak než ze začátku. A ta škola, která se neposunuje, tak tam ty děti prostě nemá, protože oni jdou do těch škol, kde vlastně dostanou nějaký vstřícný, bezpečný prostředí, podměty a můžou si popovídat s někým, kdo jim poradí, eventuálně jim řekne, na koho se mají obrátit, protože to není tak vždycky, jako že vy jako jim řeknete, co mají dělat, ale vy typujete třeba rodinu, která je krok před nima, má dítě o rok, o 2 starší, už to má za sebou a vlastně poskytnete ten kontakt, protože leckdy přeci jenom jako ten učitel už je pro tu rodinu nějaká autorita, zatímco když je to jiná rodina, tak vás vlastně tolik neomezí v tom vašem přemýšlení, jakou cestou půjdete. Takže jako možný je asi cokoliv, ale je to tak jako, proto jsme jako lidi, že se stále všichni učíme a vyvíjíme a tak je potřeba se dívat, říkám, na školy, na učitele, na rodiče, na inspektory, na ministerstvo, na všechno. To se všechno pořád strašně vyvíjí a ani to jako nechcem evidovat tyhle věci. Tak ono to jde u každé školy, že jo? Takže to záleží potom na tom, koho tam ta škola má. Co přibývá hodně, takže to vypadá, že domškoláků pořád strašně přibývá, ale nepřibývá. Je to podle mě jako klasický domškoláci, to je tak jako v celém světě stejný, to je tak jako 1 promile populace vždycky. Ale co zásadně přibývá, jsou ty komunitní skupiny, což je vlastně jako skupinka, která má, buď se tam střídají rodiče, nebo má najatou učitelku, je to vlastně taková malá škola, která není zařazená v síti škol, ale ty děti jsou v domácím vzdělávání. Škola, chodí ty děti na přezkoušení 2krát do roka, všechno, ale škola má velký manévrovací prostor, co jak dělá, může s těma dětma vlastně více jakoby chodit na nemá tolik omezení prostě, tak těch přibývá hodně pořád posledních třeba 8-10 let, přibývá jich každý rok hodně. Takže to vypadá, že hodně přibývá domškoláků. Tak my jsme normálně učitelky nějaký školy. Ne, my jsme učitelka té školy. A buď jsme tam učitelka normálně na nějakou část úvazku, nebo na dohodu. A všechny ostatní aktivity jsou naše soukromí hobby aktivity. Prostě já jsem učitelka školy a jsem tam proto, mám to v náplni práce, že zkouším domškoláky a to je všechno. A pokud chci zkoušet jiný domškoláky v jiný škole, tak musím být učitelka té jiné školy. Jo, naše organizace je stejná neziskovka jako vaše organizace, to znamená, že není v těch strukturách. My se můžeme jako družit s jinýma organizacemi, střešníma, být v střešních organizacích a podobně, to jsme. Takže já jako třeba teď nefiguruju v té asociaci domácího vzdělávání, ale v té střešní organizaci, v tom SKAVu. To všechno je jako možný. Ale z pozice státu dítě je zkoušený učitelem té školy. A přesto vlak nejede. Tak, náš čas vypršel. Pokud byste se chtěli ještě na něco zeptat, určitě nás tady budete potkávat zbytek dne, nebo můžete přijít za náma a můžeme si popovídat. A přejeme vám, aby se vám dařilo a abyste si taky užili tady tu konferenci, abyste si odpočinuli a načerpali novou energii.